Strana 60, cvičení 4, přečteme si zadání, doplňte tabulky. Tak já si tu tabulku prohlédnu. Žáků celkem 24, 36, a já mám počítat polovinu z toho počtu, čtvrtinu a šestinu. To je ta první tabulka. Takže 24 a mám zjišťovat polovinu, dělím dvěma, takže 24 děleno dvěma. 24 si v hlavě rozdělují na 20 a 4. 20 děleno 2 je 10, 4 děleno 2 je 2, takže 10 plus 2 je 12. N takže 12 je jedna polovina z těch 24. Čtvrtina z 24. 24 děleno 4 mi rovná se 6, takže čtvrtina je z 24 je 6 a šestina, tak to jsou zase 4. 24 děleno 6 rovná se 4. 36 polovina. Takže zase si to v hlavě rozdělím na desetinásobek, dvojky, takže to je 20 a 16. 20 děleno dvěma, to je těch 10, 16, 8, takže dohromady 18. Takže polovina z 36 je 18, čtvrtina z 36 je 36, děleno 4, to je 9. A 16, 36, 36 6 rovná se 6. Tak to je ode mne vypočítaná tabulka, obdobná je ta druhá. Tak chvíli přerušit video, no a dopočítat. Tak máte. Tak jedeme. Polovina z 12, 6 třetina z 12, 4, čtvrtina z 12, 3. Dělíme vždycky, víte jak? 60 děleno dvěma, abych, roz, abych získal polovinu. Ha, takže to máme jako 6 děleno dvěma, 3 a 0 k tomu 30. 6 děleno třemi, 2 a 0 k tomu 20. A teďka děleno čtyřmi, čtvrtinu. Rozdělím si to na 40 a 20. 40 to je 10, 20 to je 5, 15. Tak, vidíte, dalo se to počítat v hlavě a teďka ještě, aby jsme neudělali chybu. Výborně. No tak tohle už je docela praktická záležitost, protože jistý počet vás je ve třídě a někdy se rozdělujete na poloviny, někdy na čtvrtiny, pětiny, šestiny, nevím. Takže tohle to se určitě hodí ve třídě.